Ahoj, moc krát děkuju, že se koukáte na Roadblog a dneska tu mám něco trošku netradičního. Protože když jsem udělal test Octavie RS245, tak jsem viděl, že je o to zájem, takže evidentně je vidět, že prostě máte zájem o rychlý auta. No tak jsem si říkal, proč nevzít rovnou to nejrychlejší na světě. To, který prostě je vždycky rychlejší než jakýkoliv supersport, minimálně ve městě vždycky. Ano, uhodli jste správně, je to bílá dodávka. Tohle je teda konkrétně Volkswagen Transporter. Je ojetej, je půjčený z AA auto a stáří by mu asi nikdo úplně neodhadoval. Ono tak jako bílá dodávka, jako bílá dodávka. Kdo se v nich nevyzná, tak těžko pozná, jak je to auto starý. Tohle je starý 5 let. No a pojďme se na ně podívat prakticky. Tak začnu kufrem, jako vždycky. Elektrický otevírání teda není, ale dají se otevřít aspoň celý dveře. Tak. To se dá pootvírat. No a pozor. Dají se otevřít i boční dveře, takže máte plno přístupu. Tohle je můj bonus, ten sem k tomu nepatří. No a moje měrná jednotka velikosti kufru, mám tady svůj fotobatoh. Takže vejde se sem takhle. Místa zbývá ještě docela dost. Myslím, že kufr je slušný, myslím, že se sem vejde. Podíváme se vevnitř, kolik palec se sem vejde. Každopádně baťoch tady takhle nenechám, ten si pak vezmu dopředu, protože to by nebylo úplně fajn. Každopádně je super, že tady tahle ta prosklená to okýnko a jsou prosklený zadní dveře, takže vidíte dozadu. Sice ne moc dobře, protože hodně zatmavený, ale lepší než vůbec. Tak se jdeme podívat asi dovnitř. Já teda doufám, že tenhle test nebudete brát nějak extra vážně, protože já samozřejmě dodávkám nerozumím. Já jsem si tuhle dodávku půjčil, protože jsem ji potřeboval. To je vám asi jasný, ale říkal jsem si, když už ji mám, tak proč o ní něco málo nenatočit? Kufr jak není, kufr je to jako u pick-upu, no tak prostě musíte to dávat všechno dovnitř. Tahle sedačka se dá zvednout. Tady můžu jak maximálně vyzkoušet místo spolujezdce, no tak jako vyzkoušet ho můžu, protože zadní místa tady nejsou. Spolujezdec v pohodě. Odkládací prostory tu jsou, prostřední místo je bonusový, to je plus jedna a upřímně sedět bych tam asi úplně moc nechtěl. Tady ty dva se na sebe budou hrozně lepit. Řidič má pořád svoje místo, dokonce i svoje loketní opěrky. Dvě. Paráda. Odkládací prostory, k tomu se dostanu až z vedlejšího místa. Je super, že tady mám tohle, takže se můžu podívat. Šest palec se sem vyjde. Tři sedadla, no, je to 2+1. A je to 2 litr TDI, 103 kW. A teda řeknu vám, jede fakt dobře. Já vím, řeknete si, je to dodávka. Od dodávky nepotřebuji, aby jela nějak extra dobře. Já jsem taky zatím jezdil jenom s dodávkama, který mají prostě 90 koní a stačilo to, protože je to dodávka. No ale tenhle 2 litr, není to úplně špatný svezení. Neříkám, že je to jako svezení, že by si člověk nějak užíval. A chápu, že někdo, kdo s tímhle autem jezdí jako v profesi, tak asi neocení to tak jako já. Ale já takhle z pohledu někoho, kdo se jenom takhle trochu svéz, tak jsem z toho byl docela nadšený, abych pravdu řekl. Ale tak vy víte, jaké já mám rád pick-upy. No a tohle je ještě o level výš a lepší. Já to tady zvednu, ať je vidět na budíky. No, odkládací plochy. Je tady hodně těch otevřených, dokonce jsou tady dvojitý ve dveřích, jedna, druhá. Tady je, tady jsou nějaký, tady můžete dát něco pod to, nahoře je plocha. Ale ohromný mínus, velký mínus a bod dolů. Jenom jeden držáček na pití, tady. Kdo to vymyslel? Vejdou se sem tři lidi. Ne, úplně pohodlně, dva určitě. Kam si dají pití? Když něco vozím, tak prostě potřebuji mít u sebe pití. Jinak, jako peněženku a takhle si sem někam dáte. Ale nedávejte to sem. Už dvakrát mi tady letěl telefon někam úplně do háje, protože samozřejmě tady není žádný boční vedení. Proč by tady bylo, že jo? Ale prostě tady vám to odletí. Hledal jsem ho tady všude možně. Má na to 125 000 km a teda mně přijde jako nová. No jako opravdu, tady už tam ta podlaha, ten volant, všechno to ovládání, všechno jak to funguje, jak to jede. Klimatizace tady je a funguje. Tady vlastně funguje úplně všechno na tom autě. Nejsou tu automatický světla teda, tu, ale denní svícení tu je. No, dozadu trošku vidět je, skrz jakoby tohle okno a ty okna vzadu, ale není to žádná sláva. Každopádně je to mnohem lepší, než když vzadu máte
plech a nevidíte tam vlastně vůbec nic. Jo, teď jsem tady trošku se zaplet s loketní opěrkou, takže tu je lepší dávat dolů až potom, tak lepší. No a jdem se projet, samozřejmě, je to nejrychlejší auto na světě, ruční brzda, manuální. Málo který auto je prostě rychlejší než dodávka. Omlouvám se za ten hluk vzadu, to je ten rudl, který prostě je tam. No ale jen si vzpomeňte, když jste prostě jeli s něčím sportovním ve městě, vždycky vás předjede bílá dodávka, vždycky. No každopádně, není to samozřejmě žádný sport a nebude to žádný sport, ale špatně vidět takhle doprava teda, OK. A mrtvý uhly jsou tady teda hrozně velký, ale to asistent pro rozjezd do kopce. Velký zrcátka, akorát musí být nastavený trošku víc do stran, abyste minimalizovali ty mrtvý úhly. Audio, žádná sláva, příjem rádia, hodně slabý, světla svítějí dobře, ale jsou to H4, což znamená, že se přepínají, buď svítějí potkávací, nebo svítějí dálkový, ale nepřipnou se dálkový k potkávacím. Ale svítějí dobře. Takže moje klasické hodnocení těch věcí je to v pohodě. No a ta svižnost je prostě je fajn. Spotřeba, tu bych úplně nehodnotil, protože je to důležitá věc u tohohle auta, ale já ji pořádně nezjistil. Já jsem nezjistil, jak se přepíná palubní počítač a jestli to vůbec jde. Tady jsem myslel, že je to tímhle tlačítkem a tím to teda nebylo. Každopádně ještě uvidím, jak to bude. No, za nějakých 500 korun ujedete nějakých, já jsem ujel 256 km. A litr nafty stál asi, nevím, 29 korun, tak jako dá se to vypočítat, no. Pokud byste to auto měli, že byste si s ním nějak jako živili nebo jezdili víc, tak to samozřejmě budete mít vypočítaný přesně podle tankování. Na druhou stranu, pokud se ho půjčíte jednou za čas, abyste něco odstěhovali, tak vám to bude úplně jedno. No a ten výhled z vrchu je prostě skvělej. Já myslím, že v každém chlapovi je prostě takový ten kluk, který se chce svíst prostě nákladňákem. A tohle není takový ten jako nákladňák, ačkoliv v techničáku je to nákladní auto. Tohle je nákladňák osobák. Samozřejmě můžete to řídit s klasickým Bčkem, je to do 3,5 tuny. Sedíte krásně vysoko a jede to prostě dobře. Ono to hodně, ta výška hodně maskuje rychlost, takže ten motor nemá problém s tím, je to opravdu rychle udržet se na dálnici úplně v pohodě. Ale vám to tak nepřijde a to je možná i příčina toho, proč řidiči bílých dodávek jsou tak rychlí, protože jim to prostě nepřijde, že jsou tak rychlí. Oni prostě jedou a přijde jim to OK, ale vám dole to přijde, že prostě jedou už moc rychle. A nebo prostě jenom pospíchají, protože něco vezou. Já jsem s tím ujel na jeden kus, na jeden zátah, ne moc kilometrů, něco jsem odstěhoval. Jako sedí se tady hezky, všechno, jak to funguje, ta klimatizace. Není to vůbec špatný svezení, ale chápu, že pokud je to něčí profese a sedí v tom celý den, tak má asi jiný nároky na věci. Já to beru z pohledu člověka, který se prostě rád svez takovýmhle autem a dokázal si to užít, protože je to prostě, mně se to prostě líbí, tohle to svezení je prostě pro mě fajn, takhle sedět vysoko. To řazení, co je tady, teď jsem se k tomu dostal, je úplně super přesný. To je neuvěřitelný, já nechápu, kde jaký nový auto by se mohlo učit prostě tu přesnost řazení. To je fakt jako krátký, přesný. Není to jako taková ta preciznost, že by tam prostě jako jste měli kraťoučkou úplně přesnou dráhu. Ale i u nových aut jsem zažil už horší řazení než tady. Pružný zrychlení. To je prostě úplně krása, jako ten 2 litr. Úplně s přehledem. Já si tenhle 2 litr pamatuju jenom z Octavie. Tady má trošku víc práce. A jinak teda samozřejmě to auto není naložený. Kdyby bylo naložený, situace je trochu jiná, ale pořád je to rozdíl, jestli máte naložený auto s 90 koňma nebo naložený auto se 140. To je prostě, to udělá rozdíl. Tohle auto
je vlastně, dalo by se říct, takový Švýcarsko v silničním provozu, protože neupoutává vůbec žádnou pozornost. Tohle auto, kterýho si vlastně vůbec nikdo nevšímá. Prostě bílá dodávka. To je tak absolutně jakoby neutrální auto v tom provozu, že vy nemáte vlastně, když chcete někam pustit, oni vás pustí, protože vědí, že prostě je to vaše práce, vy taky nejezdíte, že by vás to nějak extra bavilo. Takže prostě nemají problém s tím vás pustit. V klidu projedete, kam potřebujete. Samozřejmě výhoda bílé dodávky, taková ta nepsaná je, že když zaparkujete kdekoliv, tak vám to většinou projde, protože všichni počítají s tím, že jste zásobování, i když to nikde nemáte třeba napsaný, ale prostě tak jako se to bere. A tady teda není vidět moc doprava, ale vidím tam. Tam dobrý, a to, ale tady ne. Ale je to prostě auto, který by se dalo říct všichni na silnici tolerujou a vědí, že bez něj by to nešlo. Jasně, nebudou na vás mávat nadšeně ostatní nějaký děti a fanoušci, protože tohle je to bílá dodávka. Trochu mě překvapilo, že se mezi sebou nezdraví. Čekal jsem teda, jako, že se mezi sebou trochu pozdraví, ale co se dá dělat. Zkusíme zrychlení z 0 na 100, stop start tu není, lehce do kopce. Docela v pohodě na dodávku. No takže nějaký takový jako zhodnocení Volkswagenu Transporter v téhletý výbavě a velikosti, což vůbec nevím, co je co, protože se v dodávkách nevyznám, že se mi s ním jezdilo opravdu dobře, protože klimatizaci tady máte, to je dost důležitý, když jsem stejně jezdil se staženým okýnkem, znáte to, ale na dálnici vám to není stažený okýnko, stejně potřebujete klimatizaci. Takže klimatizace tu je, sedíte příjemně vysoko, výkonu máte prostě dostatek i na předjíždění. Vy nejenže udržíte krok s ostatním provozem, vy ho můžete předjíždět, ten ostatní provoz. Máte prostě rozhled nad situací, sedí se tu pohodlně, máte dvě loketní opěrky, prostě si jen tak jedete. Příjem ráda by mohl být lepší, ale to je možná jenom chyba tady v tom kusu, že protože je samozřejmě dodělávaný, tak možná tady něco chybí nebo něco je špatně. Kdyby byl ještě lepší příjem rádia, tak si tady vůbec není na co stěžovat a prostě na nějaký převážení věcí. Já jsem si to užil a byl jsem rád, že jsem měl možnost si takovýhle auto půjčit a vyzkoušet si to a zároveň něco odstěhovat, teda bylo to trošku praktický, uznávám. Tak tenhle test byl takovej netradiční, to uznávám, protože je to auto, o kterým vlastně nic moc nevím, jenom to, co jsem si tak jako přečet, vím, že je to dodávka a doufám, že jste to brali tak jako s nadhledem, jak to bylo myšlený, tenhle test. To nebyl žádnej, není to odborná recenze nákladních aut, takže tohle je tady prostě jako video navíc. Tak já doufám, že to pochopíte, ideálně, že se vám to bude i líbit a že mi zachováte přízeň. No a pokud ještě neodebíráte roadblock, tak třeba začnete, protože ne všechny testy jsou takovýhle. Jsou i klasické testy osobáků, kde sice neříkám, že bych tomu nějak víc rozuměl, nebo že bych tomu nějak extra rozuměl, ale možná víc než dodávce. Ona jako taky testovat dodávku. Co o ní říct? Hodně místa v kufru, sedíte vysoko a to je vlastně všechno. Tak děkuju, že jste se koukali, mějte se krásně, užívejte si jaro, který už je v podstatě léto a uvidíme se u dalšího videa.